hodná, udělala pro nás novou školu, byla milá a hlavně byla, říkala mi, že jsem Einstein a víš, že hlavně byla šťastná. Vymyslela nám tu nejlepší školu na celém světě, je to usměvavá paní a hlavně veselá. A dává nám pelízky na pomůcky a musela někde sehnat peníze, aby mohly postavit tyhle ty pavilony. Je moc hodná. Paní ředitelka je hodná, milá a moc se mi líbí a hlavně je k tomu ještě moc milá. Či a či a či či či, jsou to kluci kočičí. Děkujeme ti, Jindřiško, za všechny ty roky, který si věnovala této škole. Je takový naše sluníčko, který nám to bude hodně chybět a budeme rádi, když k nám přijde na návštěvu. Rádi to vždycky přivítáme a máme jí moc rádi. Je moc hodná, já jsem taky hodná. Je milá a má krásné šaty a moc se mi líbí a hlavně je k tomu ještě moc milá. Máme. Mám jí rád. Či a či a či či či, jsou to kluci kočičí. Jindřiška. To. Úžasná. Učíme se. Úkoly. Hej, rádi. Moc hodná a pomáhá nám. A je moc milá. Že je moc milá, protože nám navíc udělá ještě tělocvičnu a jsem rád, že máme tělocvičnu. Mám jim fakt moc rád. Jindřiška je pro mě velice inspirativní žena, která dokázala vybudovat celou speciální školu. Jsem vděčná, že jsem jí mohla poznat a že jsem tady mohla pod ní pracovat. Paní ředitelka je člověk s takhle ohromným srdcem, který miluje všechny ty naše děti, které tady jsou, a z toho srdce pro ně udělala za svůj život absolutní maximum a my bychom jí za to chtěli strašně moc poděkovat. Jindřiško, moc krát děkujeme. Moc děkujeme, moc krát. Chodíme do očničí a my hezky hrajeme s míčkem, my čvičíme tělocvičně. Je mi 13 a bude mi 14. A vy jste kámoši? Jo, jsme s Vítkem kámoši spolu. Jsme oba, viď? A že jí máme všichni rádi. Obdivuji bezmeznou trpělivost, ochotu, ohleduplnost. Jindřiško, máme tě moc rádi. Jindřiško, musím ti říct, že úžasnějšího člověka jsem v životě neposlala. Nepotkala, máš srdce na pravém místě. Jindřiško, po celou dobu jsi pro nás ten nejlepší ředitel, kterého jsme si mohli přát. Jenom jsme ti to asi málo říkali. Jsme ti moc poděkovat, protože se u nás všechny tak krásně staráš, o nás dospělí i o dětičky. Milujeme tě všichni tady, všichni na světě. Na světě. Škola. Jsi prostě úplně nejlepší jednička na světě. Myslím, že to můžu říct za všechny. Máme jenom jedno přání. Kdyby si to ještě chtěla rozmyslet a zůstat třeba rok, dva s námi ještě, budeme moc rádi. Pošle a koukni do ní. Ať upeče budu takto.